Tak já už asi pomaličku uvedu další panel. Takže jestli máš někdo zájem, zkoušte se dostavit, tak prosím, pustíme začátek. Takže vítám vás na panelu číslo 2, jehož téma zní Romové v postkomunismu. Vystoupí nám tři řečníci, měli být čtyři s Lukášem Latuškou, tady úplně nalevo měl vystoupit ještě Ondřej Lánský, sociolog, jenomže bohužel vzhledem ke svému působení na fakultě v Liberci má přednášku, tudíž jeho příspěvek přednese Lukáš. Takže po první řečník nám vystoupí pan Petr Kouba, který působí na Filozofickém ústavu Akademie věd a současně přednáší na Filozofické fakultě. Jeho příspěvek zní Exodus bez Mojžíše, romská emigrace jako politický problém. A ještě vás nalákám tím, že je to současně titul jeho nové knihy, která by měla během pár měsíců vyjít. Takže to je po mé levé straně. Jako druhý řečník vystoupí Ondřej Slačálek, což je rovněž a politolog. Působí na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy na katedře politologie a současně je to velmi známý aktivista. Jeho příspěvek zní Komunista a cikán, dva negativní obrazy v českém postkomunismu. A jako poslední vystoupí už jednou zmíněný Lukáš Matoška, což je člen SOKU, student Filozofické fakulty a rovněž aktivista. Jeho příspěvek má téma anticiganismus a postfašismus. Tak, to je vše ke představení našim řečníkům a já už poprosím tady prvního pana Koubu o jeho příspěvek. Děkuji za uvedení a zároveň děkuji za pozvání na tuto konferenci. Téma je nesmírně zajímavý a jsem obzvláště rád, že se tady podařilo vytvořit takovýhle tematický panel, který nepochybně má svoje místo v rámci toho úkolu mapování postkomunismu. Pokud jde o můj příspěvek, tak už samotný název vlastně říká jasně, o co se jedná. Jestliže se snažím romskou emigraci chápat jako politický problém, je to jistý rozhodnutí a zároveň určitá výzva, přinejmenším teoretická výzva. Protože je vlastně převládající tendence ten problém romské emigrace ze střední Evropy, nejenom z České republiky, ale ze Slovenska a z Maďarska, protože emigrace probíhala v několika vlnách souběžně z těchto tří zemí, tento problém marginalizovat a odsouvat ho vlastně do sféry nepolitické, označovat ho za záležitost, řekněme, ekonomické migrace. Používají se v této souvislosti výrazy jako parazitování na azylovém systému těch hostovských zemí. A ambicí toho mého příspěvku je vlastně ukázat, nebo přinejmenším ukázat složitost tohohle fenoménu a ukázat ho právě jako fenomén politický. A to nejenom v tom smyslu, že ti emigrující Romové byli objektem politiky, když způsobili mezinárodní skandál ve vztahu mezi zeměmi, které opouštěli, a zeměmi cílovými, ale především v tom smyslu, kdy Romové sami vystupovali jako aktéři té emigrace a tím se dostáváme k titulu té přednášky a zároveň, jak už tady zaznělo, i k titulu té připravované knížky Exodus bez Mojžíše. Jednalo se totiž o sociální fenomén a, jak já tvrdím, politický fenomén, který postrádal jednotné vedení, jednotnou organizaci, proto ten název Exodus bez Mojžíše, bez nějakého politického reprezentanta, bez politického programu, který by artikuloval zájmy a problémy těch emigrujících Romů. A tady si myslím, že se dostáváme k samotným hranicím moderní politické teorie. Jak tematizovat jednání, které postrádá politické vedení,
které postrádá politický program jako politické. A ten problém je o to složitější, že mluvíme-li o romském exodu, musíme mluvit zároveň o jakýchsi nezáměrných důsledcích toho jednání. Abych to ilustroval, alespoň v úvodu trošku jasněji, odkázal bych na již mnohokrát zmiňovaného Slavoje Žižeka a jeho knihu Násilí, ve které vlastně velice zajímavým způsobem komentuje pouliční nepokoje ve Francii, které proběhly v nedávné době. Žižek tvrdí z pozice vnějšího pozorovatele, že se v tomto případě nejednalo o manifestaci nějakých politických požadavků, nejednalo se o to, že by ti protestující bojovali za nějaký program, že by tímto způsobem manifestovali tu svoji politicko-náboženskou identitu. Žižek je toho názoru, že těm, kdo se zapojili do pouličních protestů, šlo o jedinou věc, o zviditelnění se. O to, aby vystoupili ze jakéhosi stínu politické scény a manifestovali jen a pouze svoji přítomnost. Čili jednoduše řečeno, smyslem tohohle manifestovaného násilí bylo zviditelnění se těch, kdo v rámci politického systému zůstávají neviditelní. Ale když tuhle logiku zviditelnění se použijeme na romskou emigraci z Čech, Slovenska a Maďarska, vidíme tady zřejmý paradox, protože Romové se v rámci tohoto exodu zviditelnili jakoby proti své vůli. Jejich cílem nebylo zviditelnit se, ale přesto se jim to podařilo, když vyvolali mezinárodní skandál, který vlastně donutil českou vládu, aby se poprvé po listopadové revoluci začala seriózně a vážně zabývat problémy romské menšiny. Ale, jak už jsem říkal, ten zvláštní paradox romského exodu spočívá v tom, že k tomu došlo jakoby mimoběžně. A nejenom to, že vlastně základní strategií Romů a vlastně jakýmsi základním cílem Romů v rámci té emigrace bylo naopak zneviditelnění se. Když se snažili emigrovat do zemí, kde by lépe splynuli s vlastně, kulturně a etnicky mnohem více diverzifikovanou společností. To velice přesně vystihuje Jan Gryl ve svých etnologických studiích. Vlastně, ačkoliv nepoužívá pojem sociální neviditelnosti, dá se říci, že základním cílem toho exodu bylo zmizet nejenom z politické mapy České republiky nebo ze sociální mapy České republiky, Slovenska a Maďarska, ale jakýmsi způsobem uplatnit strategii stávání se neviditelným. Splynou s těmi cílovými zeměmi a vlastně tady narážíme na ten zvláštní paradox, kdy Romové skrze uplatňování této strategie sociální neviditelnosti dosáhli pravého opaku, kdy se zviditelnili v mezinárodním měřítku a jakoby mimochodem se jim vlastně podařilo vytvořit velice efektivní formu nenásilného, to zdůrazňuji, politického nátlaku. Čili na rozdíl od těch francouzských buřičů a účastníků pouličních bouří, kteří použili to zviditelnění se násilí, Romové použili jen a pouze vlastně ten naprosto legitimní proces podání žádosti o politický azyl v cizí zemi. Kdybychom si chtěli uvést pro srovnání nehistorický příklad, mohli bychom si představit třeba americké černochy v době emancipačního hnutí Martina Luthera Kinga, kteří by masově odcházeli do Kanady a západoevropských zemí, kde by podávali žádost o politický azyl, přičemž tato žádost o žádosti by byly přinejmenším legitimní. Což by nepochybně ukázalo realitu života ve Spojených státech, přinejmenším toho života, který je
vlastně přisouzen obyvatelům černé pleti. Ukázalo by to, že jsou to obyvatelé druhé kategorie a zviditelnili by se tím oni nejenom jako političtí aktéři, ale zároveň by vlastně zviditelnili situaci, ve které až do té doby žili, aniž by to někoho znepokojovalo. Takže tady se Romům, jak už jsem říkal, podařilo vytvořit velice efektivní nástroj nátlaku, politického nátlaku na svoji zemi. Kdybychom chtěli hledat paralelu tohoto procesu, tak musíme jít přinejmenším velmi daleko do minulosti. Mohli bychom si snad vzpomenout na římské plebejce, kteří odešli v tom svém sporu s patricii a použili svůj odchod jako formu politického nátlaku právě v konfrontaci s patricii. Ale Romové se o dějiny příliš nezajímají a jejich konfrontace s českým státem nebyla primárním politickým cílem této emigrace. Čili to uvádím, jenom abych ilustroval, jak nesmírně složité je chtít uchopit romskou emigraci jako politický problém a vlastně postihnout politický smysl jednání romských emigrantů. A vlastně jakýmsi záměrem tohoto pokusu je vyhnout se druhému extrému, a totiž označit celý tenhle proces za proces parazitické povahy, který se vlastně týkal jakési ekonomické migrace. V rámci toho svého projektu se snažím velice důsledně odlišovat emigraci a migraci. Jestliže migrace probíhá v rámci jednoho státu nebo, dejme tomu, zemí Schengenské dohody, emigrace je spojená vlastně s jakýmsi formálním gestem žádosti o občanství nebo udělení politického azylu. Čili je to mnohem radikálnější gesto, které už vlastně svojí podstatou má nějaký politický význam a který vráží klín do vztahu mezi populací a státem. A troufám si tvrdit, že ten klín je vlastně stejně radikální, jako je klín, který do vztahu mezi populací a státem vnáší revoluce. A tím můžeme udělat vlastně jakýsi další krok k textu, který by mohl sloužit ne k vysvětlení, pochopení romské emigrace, ale naopak k uvědomění si toho, jak složité je tenhle ten fenomén chápat jako fenomén politický. Mám tady na mysli Marxův 18. Brumér Ludvíka Bonaparte, což je svým způsobem úžasná analýza, která tematizuje vztahy mezi populací a státem. Navíc do té analýzy Marx zapojuje, jak asi většina z vás ví, temporální struktury života společnosti. A pro nás v této souvislosti je příznačné, že je to zároveň jeden z textů, kde Marx zavádí a definuje pojem lumpenproletariátu. Lumpenproletariát je pro něj především definován jako neorganizovaná zmítaná masa, které chybí vědomí jejich vlastních zájmů. A kdybychom tuhle tu definici chtěli použít, mohli bychom ji vlastně velmi snadno, až příliš snadno, předtím varuji, uplatnit právě na Romy. Vidíme tady dezorganizovanou, vlastně rozloženou společnost, která postrádá jasné vědomí svých zájmů, která jedná vlastně v jakési disociaci. A kdybychom tedy chtěli mluvit v kontextu a ve smyslu Marxova 18. briméru, mohli a museli bychom říci, že Romové vlastně nejsou bytostně schopní revoluce, protože lumpenproletariát u Marxe je odtržen od výrobních procesů a právě proto je odtržen i od svého třídního vědomí a je bytostně neschopný vlastně jakéhosi radikálního gesta, který by ho vymanil ze zajetí státu. Jediné, co lumpenproletariát dokáže, je parazitovat na státu a státem organizovaných výrobních procesech. Což jsou samozřejmě všechno výtky, které jsou vůči Romům velmi často vznášeny.
zneužívání sociálních dávek, stejně jako zneužívání toho azylového systému ve zemích, kde Romové žádali o politický azyl. Čili vidíme tady, když tady hovoříme v kontextu Marxova 18. priméru, vlastně stát jako sféru interiority, z níž vede jediná cesta ven, a tou je revoluce. Revoluce otevírá cestu mimo stát, revoluce otevírá cestu do budoucnosti, která radikálně překračuje dimenzi státem organizovaných výrobních a sociálních procesů. A lumpenproletariát v rámci 18. priméru je charakteristický právě tím, že revoluce není schopen, že není schopen vykročit ze státu a zůstává ve státu uvězněn jako, jak říká Marx, jakýsi odpad společnosti. Čili tady vidíme způsob analýzy, který by vlastně celý ten romský exodus nutně situoval v logice jakési deficience, v logice, která by nás nutila spokojit se s konstatováním, že Romové ještě nedospěli ke stavu politické sebeorganizace, protože jim chybí politická reprezentace, a vlastně nedospěli ani tak daleko, aby byli schopni stát efektivním způsobem opustit. A v rámci toho svého projektu se snažím hledat jiné cesty, a to především skrze, řekněme, pečlivé sledování etnologických studií na toto téma, byť je jich velice málo, které by mohly ukázat mnohem jemnější niance, než jsou ty, které tady nabízí Marxův 18. Brynner. Niance, které už by bylo možné uchopit jako politické a které by vlastně nás zároveň uváděly do jakéhosi vztahu k tomu, co jsme mohli označit jako vnějšek státu. A tady bych si dovolil ještě jednu žižkovskou reminiscenci, totiž na jeho knihu Jednou jako tragédie, po druhé jako frašek, což je samozřejmě první věta z Marxova 18. priméru. Říká Marx, že velké dějinné události přicházejí jednou jako tragédie, po druhé jako fraška. A v tomto textu Žižek se klade sám sobě otázku, jestli stát, rozumí se kapitalistický stát, má vůbec nějaký vnějšek. A podle Žižeka se zdá spíše, že ne, nebo že je přinejmenším velice těžké něco takového jako vnějšek státu najít v době globálního kapitalismu. Ovšem, otázkou je, co z téhle nemožnosti najít vnějšek státu a státem řízených ekonomických procesů plyne pro vnímání sociálních jevů. Můžeme vůbec bez jakési externality vůči státu vidět společnost? Jako příklad vlastně bytostné potřeby zaujímat vůči státu, vůči státnímu aparátu jakýsi odstup, bych tady uvedl třeba Baumanovu knihu Modernita a holokaust, kde Baumanovi, jinak velice serióznímu a pečlivému sociologovi, slouží zaujetí toho nutného odstupu od společnosti, kterou chce popisovat a která se pro něj vlastně má stát teprve viditelnou, Levinasova filozofie etického nároku, která vlastně vytváří jakousi možnost etického odstupu od reality, v níž žijeme a v níž jsme sami pro sebe neviditelní. A stejně tak je pro nás těžko viditelná ta sociální a politická realita, ve které žijeme, pokud zůstáváme uzavřeni jenom v její interiéru. A vlastně mojí ambicí je přinejmenším nastínit možnost, že právě v tom romském exodu se cosi jako vnějšek státního aparátu odkrylo, cosi, co vlastně nemůžeme vysvětlit, chceme-li uvažovat o vlastně romském exodu z něj samého,
co nemůžeme vysvětlit v logice státního aparátu, protože ta nás nutí používat všechny ty kliše, které jsme slyšeli velmi často právě v souvislosti s romským exodem. To velmi příznačné, že tenhle nesmírně zajímavý fenomén zůstává stranou zájmu jak sociologů, tak etnologů a zejména politických filozofů. Přestože podle mého soudu se jedná o nejzajímavější politickou událost, k níž došlo po pádu reálného socialismu v prostoru střední Evropy. A to právě proto, že jsme tady konfrontováni s něčím, co se vymyká běžným politickým pojmům a co nás nutí to běžné vidění politiky rekonceptualizovat a vlastně dostat se někam, co by, do sféry, která by se dala označit snad právě jako vnějšek státu, vnějšek, kde se odehrávají na rovině mikropolitické, rovině vlastně jakýchsi masových pohybů, mnohem subtilnější změny, než jsou boje národů za jejich sebeurčení nebo politických stran za získání politické moci. A nevím, kolik mi ještě zbývá času. Půl čtvrté, pane, má takže myslím, že ještě ale když vlastně bychom v této rovině, v této sféře zůstali, mohli bychom se znovu dostat k tomu tématu, o kterém jsem mluvil na začátku. To znamená tomu zvláštnímu protikladu viditelnosti a neviditelnosti. Jestliže Romové v té své emigraci, ale nejenom, uplatňují strategii sociální neviditelnosti, a přesto se v rámci žádání o politický azyl zviditelnili na mezinárodní scéně, mohli bychom jít ještě dál a tenhle zvláštní protiklad mezi viditelností a neviditelností prohloubit. Mohli bychom stejně tak hovořit o strategii, nebo domnívám se, měli bychom mluvit o strategii jakési sociální sebediferenciace, kterou Romové používají vlastně jako velmi subtilní nástroj rezistence vůči pohledu majoritní společnosti, která na ně upírá svůj pohled plný stereotypů, předsudků. V rámci této taktiky, nebo této strategie, Romové vlastně používají ten permanentní vlastně pokus diferencovat se od ostatních Romů. Říkají, my nejsme jako jiní Romové, kteří nám jenom kazí reputaci. Tahle strategie sebediferenciace na jednu stranu rozbíjí vlastně jakoukoliv možnou funkční politickou jednotu, když jejím principem je oddělit se od ostatních Romů. Zároveň je to snaha zbavit se toho zvnějšku udělovaného stigmatu nebo přisuzovaného stigmatu. A zároveň v sobě tahle strategie nese i jakousi špetku humoru, když vlastně říká, že Romové jako homogenní etnikum s jednou kulturou neexistují. Protože vždycky jsou tady Romové, kteří se od Romů diferencují, kteří se nechtějí ztotožňovat s tou romskou etnicitou. A není náhodou, že podle oficiálních statistik je v Čechách oficiálně tedy více rytířů Jedi než Romů. Čili ta neochota hlásit se k romské národnosti spojená s tou zvláštní strategií sebediferenciace vytváří skutečně jakousi taktiku sociální neviditelnosti, která má otevírat, když bych použil tedy Deleuze-Guattariovský slovník, linii úniku ze zajetí, toho pohledu bílé většiny. A naprosto signifikantní roli zde v rámci tohoto procesu sehrála právě na masová emigrace, která, jak jsem říkal, se odehrála bez politického vedení, bez toho bájného Mojžíše bez politického programu, ale přesto fungovala jako velice efektivní nástroj politického protestu. Ale nedostí na to. Jestliže tady na straně Romů v souvislosti s tou strategií sociální neviditelnosti vidíme vlastně jakýsi proces politické disociace, rozdělování se, rozptilování se, a to také v rámci emigrace, kdy Romové utíkali do různých zemí, nebyl to vlastně jeden proud, který by směřoval jenom do Kanady, byla to celá řada vlastně linií.
Tak jestliže tady můžeme mluvit o jakési politické disociaci, vidíme při pečlivém sledování a při sledování výpovědí aktérů romské emigrace její protiklad, jakési politické asociace, která ovšem vzniká ze spoda, která vzniká spontánně, která vzniká samovolně a zejména ve studii, velice pozoruhodné studii Jana Grilla, ti Romové, kteří se vlastně vrátili z Kanady zpátky do Čech, na jedné straně vypovídají o tom, že to pro ně byla velice tristní zkušenost, protože většina z nich přišla o bydlení, vlastně v rámci pokusu utéct před dluhy ještě více zadlužili, ale když mluví o jakémsi přínosu té zkušenosti života v Kanadě, hovoří o tom, že se vlastně mezi nimi mnohem více prohloubily vztahy solidarity, egality a že pro ně ta zkušenost pobytu v kanadské multikulturní, multietnické společnosti byla jakýmsi pozitivním šokem. Šokem, který jim vlastně otevřel oči, který jim poprvé v životě umožnil přestat používat tu strategii sociální neviditelnosti, která je vedla až vlastně do Kanady. A v téhle zvláštní situaci, kdy otevřeli oči a uviděli sami, kým jsou nebo kým mohou být, se mezi nimi, jak už jsem říkal, ze spoda zcela spontánně začaly vytvářet vztahy solidarity, egality, které ovšem jsou zcela nepochybně elementárními projevy politického života. Čili zase jsme tady nuceni k jakémusi paradoxu, jsme nuceni vidět zvláštní oscilaci mezi politickou disociací, která charakterizuje jak strategii přežívání Romů v rámci majoritní společnosti, tak samotný romský exodus a politickou asociací nebo politickým asociováním se, k němuž začalo docházet v Kanadě na základě toho pozitivního kulturního šoku. Ovšem, ta zkušenost s Kanadou byla pro Romy něčím, co není limitováno na Kanadu samotnou, proto jedna z těch Romek, které vypovídají v Grillově etnologické studii, říká velmi trefně, udělali jsme si tu, to znamená po návratu do Čech, novou Kanadu. Kanada tady slouží podobným způsobem jako Brazil ve filmu Terryho Gilliama, jako politické revoluční heslo, které funguje jako určitý akumulátor spontánní politické energie, který vytváří spontánní politické asociace mezi Romy. Ovšem je důležité nezapomínat, že tyhle politické asociace mají neformální povahu. Nejsou to politické strany, nejsou to národní výbory, žádné romské sověty. Jsou to neformální vztahy solidarity, přátelství mezi Romy, které ovšem dalece překračují ty úzce rodinné vazby. A v tomhle smyslu už se tady dá mluvit o vlastně jakémsi politickém profitu a vlastně o jediném profitu téhle zvláštní kanadské zkušenosti nebo zkušenosti s emigrací do zemí západní Evropy. Já myslím, že tohle by prozatím stačilo, když by byly dotazy, můžeme se k tomu vrátit k diskuzi, ale děkuji za pozornost. Já děkuji za příspěvek panu Koubovi a poprosím našeho druhého řečníka, Ondřeje Slačáka, aby se chopil slova. Já moc děkuji za slovo, děkuji socialistickému kruhu za pozvání, za to, že dělá podobné akce. Zároveň musím tomuto publiku adresovat hned dvě omluvy. Ta první je, že kdybych to byl býval věděl, že tento příspěvek bude patřit do panelu Romek v postkomunismu, stavil bych ho úplně jinak, anebo bych možná se takového panelu ani nezúčastnil, protože považuji za problematické dělat panel o Romech, v kterém nesedí ani jeden Rom, stejně jako panel o postkomunismu, v kterém není jako řečnice ani jedna žena, což není výtka konkrétně socialistickému kruhu, ale je to něco, s čím
cítím, že máme jako levice problém, který bychom měli aspoň verbalizovat a snažit se ho, i když ho nemůžeme třeba hned vyřešit, tak se ho nesnažit hned jako snažit omluvit nebo zamluvit. To je ta druhá omluva, vlastně souvisí s rozdílem mezi mým příspěvkem a příspěvkem kolegy. Jestliže kolega vlastně prezentoval něco, co se mu již podařilo zdárně se vřít do tvaru nějaké knihy, i já vám budu jakoby předestírat nějaké závěry nějakého dalšího textu, nějakého dalšího výzkumu, který se má zdaleka nefinalizovat. To výzkum, s kterým se neustále peru, který mě budí ze spaní, který asi do nějaké dobré formy jen tak nesfinalizuju. Takže aspoň budete moci vidět ten rozdíl. Vlastně ten výzkum se zabývá podstatnými a nepřátelsky zachycovanými druhými v tom, co bych nazval druhá postkomunistická dekáda. Samozřejmě značím druhá dekáda je trochu pomocné, stejně jako běžný klišé, že 19. století nezačalo roku 1800, ale roku 1789, nebo že století 20. začalo roku 1914 a skončilo podle některých rokem 1989, podle jiných rokem 2001, podle jiných rokem 2008 a podle některých ještě neskončilo. Asi jenom pro mě a pro Michala Hausera, kteří pro ty další z nás, kteří se zúčastnili těch protestů proti měnovému fondu, skončilo skutečně tím rokem 2000. Tak stejně tak druhou postkomunistickou dekádu bych nedatoval já nevím, rokem 1999 a tím 10. výročím, ale mnohem spíše někde k roku 2003 až 2004. A to ze dvou důvodů. Za prvé v té době Česká republika, bavím se tady o České republice hned, abych se zbavil jakékoliv výtky cetnocentrismu, tak se rovnou k tomu přihlásím, protože se týká České republiky, ale zrovna toto konkrétně se týká více zemí. V tomto období Česká republika završuje vstupní jednání o vstupu do Evropské unie, probíhá referendum o vstupu do Evropské unie a tedy v tom roce 2004 vstupuje do Evropské unie. Takže jakoby, když vzpomeneme na jednu z prvních kapitol Borise Budena, tak jakoby se završila takovéto období těch neustálých testů, toho neustálého zkoušení z demokracie, toho neustálého jako přistupování toho neustálého, vlastně nejenom zvnějšku uvalovaného dotazování a zkoušek dospělosti, ale vlastně toho neustálého sebezpytu. Jakoby ta postkomunistická Česká republika se jakoby stává plnoprávnou součástí Evropské unie, potažmo Západu. A vlastně úplně paralelně s tímto procesem válka v Iráku a spor o válku v Iráku odhalí, že ten čas zkoušek, o kterém mluví Buden, zdaleka není završen. Že to dětství, ta nezralost té postkomunistické Evropy neskončila. No, v té debatě o válce v Iráku se najednou jakoby vlastně znovu objeví ta roztržka v těch pojmech, kterými spolu šermuje Donald Trump, pak další. Stará a nová Evropa. No, Evropa, která tedy prošla zkušenosti komunismu, nová Evropa a Evropa stará. Samozřejmě u různých autorů měly tyhle labely různý význam. Donalda Rumsfelda byla, nebo Václava Havla, byla ta nová Evropa, ta poučenější a zároveň čerstvější, ta stará, zkaženější a cyničtější. Pro některé jiné autory byla ta stará Evropa tou zralou a moudrou. Samozřejmě, že ten odkaz k rozdílné paměti jste mě falšoval tu skutečnost, protože mezi americkými spojenci byla právě Velká Británie a Španělsko. Nicméně i v návaznosti na to rozlišení stará a nová Evropa jakoby se objevila debata, která se vlastně vede
to je komunistické dva, jaká dost výrazně o evropské rozdělené paměti. Ta debata, no, já ji tady zredukuju na dvě odrážky, na dva základní momenty. Vlastně to, co implikuje ten odlišný prožitek té postkomunistické Evropy a té, která touto zkušeností těch diktatur komunistických stran neprošla, jsou dvě věci. Za prvé, základem té evropské paměti je jedinečnost holokaustu a potažmo jedinečnost nacismu. Máte-li, považujete-li holokaust za naprosté absolutní zlo, pak také musíte říct, logická implikace je, že jeho pachatel je jedinečný. Tím pádem je velmi obtížné dělat ekvivalenci komunismu a nacismu. Naopak, vlastně v té postkomunistické Evropě tím heslem těch, nejenom těch prozápadních sil, ale do značné míry těch sil, které se identifikovaly s pravicí a se západem, byla ekvivalence komunismu a nacismu a potažmo tedy snaha o ekvivalence mezi Gulagem a holokaustem, holodomorem a holokaustem a tak dále. To je jeden důležitý moment. Ten druhý důležitý, možná pro někoho spornější moment je, že vlastně určitou implikací takového převládajícího poučení ze zkušenosti nacismu a ze zkušenosti holokaustu byla značná diskreditace nacionalismu jako celku. Dějiny Evropy jsou vyprávěné jako dějiny tragických střetů jednotlivých nacionalismů, jejichž tedy holokaust je nejenom jako zločinem konkrétních nacistů a je způsobem vyvrcholením zločinu nacionalismu. A teďka v případě těch postkomunistických zemí ta zkušenost komunismu naopak ve většině případů jako kdyby nacionalismy různého typu rehabilitovala. Jako kdyby, jo, komunismus je vyprávěn jako cizácká nadvláda, proti níž tedy stály hrdiní vlasteneční bojovníci, což je taková až velmi elastická škatulka, do které podle místních kontextů můžete umístit lidasko. No, není náhodou, že ústavy paměti, které jsou v té komunistické Evropě zakládány, se jmenují ústavy paměti národa. A je to určitý signál toho, že některá slova, která by možná na západě, minimálně v mnoha západních zemích zněla v tom samém analogickém sociokulturním prostředí, podivně, tak vlastně v té postkomunistické době podivně nezní. Zároveň, když si vzpomenete na debatu o českém ústavu paměti a na to, že český ústav paměti se nemenuje Ústav paměti národa, ale dosti krkolovně Ústav pro studium totalitních režimů, tak máme možná příležitost uvědomit si, že v českém kontextu ta paměť a její vztah k nacionalismu funguje malinko odlišně. Jo? Zase to panel o Romech. Se omlouvám, tak to vemu hrozně stručně. Domnívám se, že ty důvody jsou dva. Za prvé, jiná legitimita komunistů. Škrtněte si komunisty z paměti národa. Co vám tam zbyde? A jo, způsob, jakým vlastně Nejedlý propojil legitimitu komunistů s tím nacionalistickým narrativem, způsob, jakou ohromnou legitimitu tady komunisté měli, řekněme, 1946 až 8. No, takže navzdory tomu, že to pak jako v tom vyprávění přetřel ten narrativ okupace, tak historicky tady máte trošku jiný typ legitimity komunismu a jiný typ jejího vztahu k tomu nacionálnímu narrativu. A pak tady taky máte odlišnou povahu českého nacionalismu. Pro vrchního pozorovatele se to často jeví. Moje babička vždycky říkala, vlastně emigrantka z Polska, říkala vždycky, no, Poláci by měli na té národní hrdosti ubrat a Češi by měli trochu přidat. A
Jo, tak to je takový jako nejběžnější narrativ. A existuje podle mě geniální kniha antropologa Ladislava Holého Malý český člověk a velký český národ, která nabízí alternativní odpověď, než je odpověď mojí babičky. Odpověď, která říká, vlastně český nacionalismus se minimálně ve velké části těch jako elitních vrstev projevuje svým popíráním. Jo, český nacionalismus se projevuje tím, že se tváříme, že žádní nacionalisté nejsme, že jsme si plně srostlí se Západem, že vlastně že nacionalisté jsou oni, Slováci, Poláci, Maďaři. To český nacionalismus se projevuje vlastně vymezením vůči nacionalismu toho druhého. Hrozně vlastně zajímavě vedle Ladislava Holého to pojednává Petr Pidhar ve svých úvahách o československých vztazích. Ukazuje, československé bylo ve skutečnosti české, slovenské bylo to zvláštní a v důsledku toho to slovenské nemělo párový protiklad. To nebylo tady vlastně nic české, to bylo československé nebo slovenské. Čili je takový nacionalismus sebepopírání. No, vlastně to jsem zmínil, protože se k tomu v té pasáži o domech vrátím. Teda hrozně stručně k těm komunistům v této první postkomunistické dekádě. V podstatě ten můj výzkum se zaměřoval na takové, byl by asi úplně, trpěl úplně vším, co kolega Holubec vyčetl před chvíli kolegovi Hauserovi a asi já bych na to neodpověděl ani s Marxem, ani s Lacanem, ale spíš s Juliem Fučíkem a jeho výrokem podle palce poznáš obraz. Jako často si musíte vybrat úplně jako nereprezentativní, vypouklou situaci a z ní můžete jako reprezentovat ten celek. Jo? Když samozřejmě je to hrozně náročné, jo? Protože jako vás to svádí k tomu, abyste ten palec třeba 100x zvětšili a řekli jste, to je obr. Ho zreplikovali vedle sebe 5x a řekli byste, toto jsou obrovy prsty. Ale to moje zaměření bylo na momenty toho, čemu se říká koncept morální paniky. Momenty, kdy to nepřátelství vůči tomu dané skupině nebo tomu danému obrazu výrazně vyvře, na tu danou skupinu se upře nějaká jako nadměrná pozornost, společnost je médií, nějakými různými typy mluvčí ve veřejné prostoru, morálními autority, jakoby houfována do šiku a je mobilizován konsenzus proti tomu danému nepříteli. Vybral jsem si dva takové momenty, prvním z nich je volba Václava Klause v roce 2003 a vznik petice S komunisty se nemluví. Tím druhým je vlna. To, co bylo zobrazováno jako vlna kriminality a zejména ve dvou jako výrazných násilných trestných činech na Šluknovském výběžku v roce 2011. Vlastně na těch dvou případech se snažím vždycky rekonstruovat jednak jako určitý složený obraz těch aktérů, kteří jsou popisováni, a jednak to, jaký protiklad, jo? Kdo je tedy ten, kdo z toho obrazu těch nepřátel vyjde jako to pozitivní my. V případě tedy té volby Klause a obrazu komunistů jsem tam identifikoval, to popravdě řečeno bylo celkem, no nebylo zrovna to nejtěžší, tři takové základní prvky, které se tam pořád dokola opakovaly, které vlastně skládají ten zjednodušený obraz komunistů. No, tím prvním je určitá zločinnost z definice. No, komunista je z definice zločinný, vlastně celé dějiny komunismu jsou dobré především k tomu, aby to potvrzovali. A pokud dnes v současné době komunisté zločinní nejsou, je tomu tak jenom proto, že jsou o to, že jednak nemohou a jednak jsou o to záludnější a skrývají to. Ten druhý podstatný rys komunistů je, já jsem ho snažil zachytit zobrazení metafory dinosaura, která
jsem Českou pivovar. Komunisté jsou něco, co nepatří do téhle doby, co se přežilo, co tady nemá co dělat, co, a to je takový třetí rys, který vlastně znamená, je spíš určitým požadavkem, a tím požadavkem je reforma. Komunisté se nereformovali, mohli využít nějaký šanci ke své proměně, jako jejich soudruzy na Slovensku, v Polsku, v Maďarsku. Čeští antikomunisté zřejmě přeš nemluvili se svými polskými a maďarskými kolegy, aby jako řekli, že ti reformovaní komunisté jsou ještě mnohem horší než ti nereformovaní. No, oni... Takže je tam tyhle tři základní věci. Zločin, pak jako určitá nepatřičnost v daném čase, ještě zesílená vlastně neschopností využít své možnosti reformy. Co je zajímavější a důležitější, jsou páry, v kterých se ti komunisté objevují. Vlastně takovým prvním párem, v kterém se objevují zase celkem na bílé dni, je párový protiklad. Na jedné straně komunisté, na druhé straně demokraté. Demokraté v tomto kontextu znamená negaci komunistů, znamená to vlastně taky nevinnost. Jo? Implikuje to nevinnost. Jsou komunisté definováni zločinem, jsou demokraté nevinní. Dělají nejvíc chyby, ale nemohou dělat zločin. Nevinní. A samozřejmě zvláštní pozici v tomto kontextu získávají demokraté sociální, kteří by politickou logikou patřili na levici, čili vlastně v řadě případů by dávalo smysl spolupracovat s komunisty, ale právě tím se jeví jako slabý článek toho bloku demokratů a potažmo pochybnými demokraty. Je-li pro demokratičnost určující vztah ke komunistům, jsou sociální demokraté takovými cirvanovskými sprostými podezřelými, kterých jde neustále očekávat odpadnutí, slabost, kterou vlastně projeví to, že jsou ve skutečnosti etiketním podvodem. Žádní demokraty nejsou. Jo, vlastně pro sociální demokraty je taková zvláštní směrovka vybrat si mezi levicovostí a demokratičností. Tím druhým párem, který tentokrát má být párem ekvivalence, jsou samozřejmě komunisté a nacisté. Už jsem tady zmínil, že teda ta postkomunistická paměť vlastně má velmi důležitou roli, v ní hraje ekvivalence. A ta ekvivalence má tady vlastně v podstatě znamená poukaz k nespravedlnosti, která se děje těm neonacistům, kteří jsou postihováni, zavíráni za to, že nosí symboly zákonným křížem, zatímco komunistům se nic takového neděje. Vlastně poukaz k tomu, jako to prosazení té ekvivalence znamená zároveň jako poukaz k neadekvátně dobrému postoji ke komunistům. A teď tedy, abych úplně ty komunisty nějak rozslyštěl, takovým jako klíčovým momentem, který mi tam pro ty komunisty přišel, který mi přišel jako důležitý pro vysvětlení vůbec pro tu analýzu, je odpověď na otázku, čím to, že tady vůbec taková entita jako komunisté, která vlastně nepatří do našeho času, podle všeho měla vymřít jako ty dinosauři a stále tady je. No, tak je jako odpověď na to. A tu odpověď nalézáme v něčem, co jsem si velmi pracovně označil jako to horší Česko. No, je to vlastně antikomunismus v tomto pojetí implikuje, že velká část společnosti vlastně není hodna tomu, jak vstoupit do té země zaslíbené na západě, tak tomu jako žít, přežívat, vést dobrý život ve svobodné společnosti. To znamená, jakoby podpora komunistů implikuje, že tady existuje vlastně nějaká horší část společnosti, která vlastně zklamala, neobstála v té výzvě, kterou představovala svoboda. No, asi takovým jako nejplastičtějším způsobem, to znamená podobně ten klip Mádla i Sové, ale který samozřejmě velmi jako brutálním a
desným způsobem domyslel to, co se v tom mediálním diskurzu často objevuje. Je tady ta společnosti, která vlastně z hlediska těch výzev svobody není plnohodnotná. Ta část společnosti je často spojená se stářím, s chudobou, někdy také s venkovem, s nižším vzděláním a podobně. A, jo, a vlastně její nedostatečnost se vzhledem k existenci toho skandálního vyzývatele demokracie, který umožňuje, velmi snadno překlopí zločinnost a to potom logicky legitimizuje i velmi drastický přístup vůči který je prezentuje. No, omlouvám se, skočím teďka tady konečně k tématu. Kromů, vlastně tady jsem trochu navázal na některé výzkumy, konkrétně Kluknavské a Zagibové, konaný ve středoevropských politických studií a Martiny Křížkové, které se věnují mediální reprezentaci Romů. Úplně heslovitě skrnu, že Kluknavská a Zagibová vlastně zdůrazňují, že Romové jsou podreprezentováni. Křížková z té velké kvantitativní analýze upozorňuje, že tomu není úplně tak, že Romové často mluví, ale mluví vždycky tak, aby potvrzovali stereotyp, který u nich už existuje. Ten prostor, který dostanou, vlastně dostatečný především k tomu, aby přitakávali. Vzhle toho její analýza ukazuje celou řadu zajímavých momentů, například tvrdí, že mnohé trestné činy, o nich se referuje, tak by vlastně nepředstavovaly zprávu, kdyby je nespáchali Romové. No, až vlastně osoba, etnicita pachatele z nich vůbec činí zprávu. Zároveň říká, že aspoň v té její analýze, která se pokrývala celý rok 2011, tak neexistují pro média takřka žádné romské oběti. To existují převážně pouze pachatelé. Já jsem se zaměřil na ten konkrétně na ten šluchovský výběžek, tak mě to přivedlo úplně jinam. Přivedlo mě to zdánlivě velmi daleko a od Romů. Ale a sice do Londýna, nepokojů, které v té době proběhly v Londýně, nestupně ne v té době, asi 3 týdny před vyhrocením té situace ve Šluknovské výběžku. A vlastně vnímal jsem to, že ty londýnské nepokoje jsou v některých případech vnímány jako určité proroctví. To někteří autoři, předseda KDU ČSL Bělobrádek a někteří byli komentátoři, vlastně říkali, ten Londýn hrozí u nás, ale nejsou to migranti, jsou to Romové. Bo někdy ani nedělali nějaký zvláštní přechod. Jo? Vlastně začali mluvit o migrantech a skončili u českých Romů. Je to vlastně strašně snadný přechod. Jo? Asi úplně, přičemž takovým ten rámec, v kterým se o tom velmi často hovořilo, to bych shrnul větou Karla Steigerwalda, v té době komentátora Mladé fronty Dnes, protože je to jako hodně koncentrovaný a hodně nabitý. Svobodnou bílou společnost blahobytu bombardují její vlastní ubohé stíny. Takže máme tady, a Steigerwald ještě poskytl v tom textu takovou jako důležitou vysvětlivku, když rozlišil jedince a masy. Svobodná bílá společnost je společností jedinců. Právě jedinci dělají blahobyt. No, zatímco masy čekají v getech, berou dávky a stávají se pouhými stíny. Steigerwald nevysvětluje, jak to, že ta svobodná společnost je bílá, to prostě vidí a konstatuje, kdo by mu chtěl zapovědět to, že jako konstatovat tento evidentní fakt, aniž by se k němu vyjadřoval, aniž by ho komentoval, tak by na něj vlastně půjčem použil násilí politické korektnosti. Když úplně strašně zase zjednodušuji skrnu ten obraz nepřizpůsobivého Roma, který, no,
tak mi se dostanu k tomu, jak jsou lepší způsobilí a domů fungují v takové zvláštní synergii. Takový tři základní prvky. Prvním z těch prvků je migrace. No, vždycky vlastně v něčem to navazuje i na tu i na to, co tady padlo v tom předchozím příspěvku, mluvilo se o tom jako o častém diskurzu mnohých Romů, jako to my ne, to ti cikání, ostatní, jiným, to snaha vlastně udělat koalici s tím bílým proti jinému Romovi, tak to je vlastně diskurs, který se také objevoval v těch médiích se snahou vyvinit se z rasismu. Nebudeme mluvit o všech Romech, budeme mluvit o těch, kteří se přistěhovali, těch novousedlících. Ti dělají problémy, přičemž pak existují analýzy, které ukazují, že vlastně ta migrace byla výrazně, v případě rumunského výběžku, výrazně nadceněna. Že vlastně zapadala do toho stereotypu, ale nebyla tak výrazná, jaký jako ten složený obraz sugeroval, a zároveň jako pachatelé těch násilných činů nebyli zdaleka vždy novou usedlíci, kterým se to vysvětlovalo. Jo? A právě tím, že se to označení přenese, zúží a přenese na ten sociální problém, na tu migraci, na to stěhování, tak jednak to možná nasadne na určitý stereotyp romské kočovnosti, ale umožní to také mluvit o těch lidech, když nejsou definováni jako Romové, ale tedy jako reprezentanti nějakého sociálního pracovníku, sociálního problému mnohem těsněji. Umožňuje to mluvit o odpadu, o sociální skládce, kterou se stává jako oblast, kam se stěhují. Umožňuje to vlastně oznámit Lukáši Kohoutovi tu demonstraci proti Romům jako demonstraci proti škodlivému jadernému odpadu. No, vlastně použít slova, která by vůči jako, ta skupina byla definována jako Romové, tak je přece jenom větší problém je tyto termíny použít. No, když se použije migrace, ta část vymezená tu migrací, unes naší. Druhým takovým prvkem je zločinnost, násilná zločinnost. Jo, ve skutečnosti to vlastně výrazné násilné delikty jsou tam potvrzeny dva, známý četový útok a jeden další skupinový útok po návratu z diskotéky, ale vlastně se tyhle ty dva násilné činy stanou zároveň reprezentanty údajného značného množství krádeží, o které je také diskutováno, a vlastně ty krádeže slíjí do obrazu násilí, násilných útoků a potažmo odlišení pachatelů, kteří se mohou stát, mohou mít popisování třeba tlupachrtů v lidském těle a podobně. Tím třetím rysem, taky nepřekvapivým, jsou dávky. Jo? Dávky jsou strašně často popisovány etnizovaně, jo? Nevstupuje tam ta otázka, jestli dávky nejsou placené taky z peněz pracujících, zdaní pracujících Romů, jsou placené také bílým nezaměstnaným. Dávky se vlastně stanou součástí definice těch Romů. Tak tyhle ty tři prvky fungují ve vzájemných kombinacích. Vyberu si nějakou zvlášť výmluvnou. Pavel Páral, pozdější komentátor Mladé fronty dnes, který by ještě v Euru, vlastně používá oba dva ty obrazy násilí a dávek a skrnuje slovy, že teda ta většina je nespokojena s tím, že ten, koho krmí, je zcela bezostyšně kouše do ruky. No, je tam ta představa opět někoho, kdo je menší než, jako méně než člověk. No, krmíme někoho, kdo jako rukou krmíme většinou psy, a někoho, kdo teda místo vděčnosti kouše do ruky. Takovým vlastně zajímavým momentem jsou zase ty párové protiklady. Jo, jako pokud se objevují Romové a někdo, tak je tam celá plejáda různých výrazů, v kontextu s tím se Romové objevují. Jo, objevují se Romové vedle
místních, místní Romové, Romové a lidé z Nového Dolu, Romové a mladíci, Romové a bílí mladíci, Romové versus stovky rozloštěných obyvatel, Romové versus starousedlíci, Romové versus místní lidé, lidé z majority nebo prostě lidé, jo, v některých případech také Romové a Češi, případně Romové a etniční Češi. Za chvíli se k ním dostanu. U většiny těch protějšků vás, pokud přeskočíme takový ten moment, že v té nejabsurdnější implikaci, která vlastně asi není evidentní nikým tak myšlená, ale zároveň tam zůstává tak trochu přítomna, jako kdyby, jo, když byste to přečetli doslovně, Romové a mladíci, tak to teda znamená, že Romové jsou mladíci, kdybyste v nejhorších přečetli Romové a lidé, to znamená, že Romové nejsou lidé. Ale to, co zaujme, je, že vlastně ty protiklady jsou asymetrické. Jo, buď jsou ty protějšky výrazně obecnější, Romové a lidé, a nebo naopak výrazně konkrétnější, Romové a mladíci. To je první zajímavý moment. Samozřejmě u těch takových pasáží jako Romové a Češi, to vlastně navozuje otázku, jsou tedy Romové Češi. Já jsem takový můj prozatímní závěr vycházející z interpretace několika spojek je, že Romové jsou taky Češi. Redaktor Lidových novin se zeptá ruského aktivisty, považujete se kromě Roma i za Čecha? A naopak vlastně Romka Růžena Holubová, když do Lidovku přijedou policejní posily, tak říká, jsou to přece i naši policajti. No, to znamená, vlastně jak tou sugestí z těch médií, tak vlastně tím internalizovaným přístupem, no, to i, to taky signalizuje vlastně určitou druhotnost a pochybnost toho čistí. No, jsou to taky naši policajti. Primárně to jsou policajti té většiny. A tím se vlastně dostáváme k takovému politicky asi, no, takovým politicky nejkorektnějšímu z jistého hlediska, takovému úplně vyabstrahovanému pánovému protikladu, který se používá často a bez jakýchkoliv pochyb. No a to je větší, a to je hrozně silně přítomný, a to je většina a menšina. No, tam asi nemáme, tam nás to jako neuvádí do takových rozpadků, jako kdybychom měli říct Romové a lidé. No, říká většina, menšina, jakoby pouze objektivně konstatujeme fakta, a to ta fakta ze všech nejfaktičtější, tedy fakta týkajících se číselného poměru. Vlastně, když jsem se podíval do způsobu, jakým se to slovo většina používá, tak mi z toho vyšlo samozřejmě zlatí Romové a lidé. Jo, jako vlastně ta většina je tam neustále, jako se tam neustále opakuje jako ten, kdo je za prvé jako většina permanent. Jo, vlastně si představuje nějakou demokracii, jak je to vlastně taky teorie toho, že by většiny přinejmenším neměly být permanent. Že by se měli v různých situacích znovu vytvářet. Jo, to pojem, jako to použití, většina jako označení pro společnost definovanou vlastně tím, že se jim nepočítají Romové, tam není žádná moc, nebo hned se dostanu k tomu, jaká tam je, vyjadřu další pozitivní definice, ale ta základní definice, to je nějaká předpokládaná většina, která tam stojí proti té menšině Romů. Tak tahle ta většina implikuje, že je vlastně permanentní. A potažmo pochopitelně také to implikuje, a v řadě případů se toho ti jednotliví mluvčí dovolávají, že právě tato většina by měla rozhodovat. Jo? Že pravidla by měla určovat ta většina. A to je pochopitelně taky vysvětlivka vlastně k tomu, záhadnému a tak často jako diskutovanému slovu nepřizpůsobivý, jo,
proč jsou Romové nepřizpůsobiví? Protože se nepřizpůsobí pravidlům, které přece z definice určuje ta většina. Většině jsou pak dávána různá adjektiva, která jakoby jí specifikují. Takovým nejvýmluvnějším je podle mě adjektivum, které použila sociálně demokratická hejtmanka Jana Vaňhová, když hovořila o tom, že je potřeba bránit slušnou a produktivní většinu. No, práce je tady produktivnost, tady protikladem těch implikovaných dávek. Možná vlastně zajímavější je, je to, že jako se tak to spojení slušná většina. No, to se vlastně rozumí opět, jako vy jste měli jako něco předpokládat. No, většiny se předpokládá slušnost. Pokud se někteří příslušníci většiny chovají neslušně, není to zapíráno. Ale jako by se z té většiny tím viděli. Jo? Proto jako je tady, jo, proto se v řadě těch textů pak objevuje většina a Romové a extrémisté. Romové a extrémisté jako tím, kdo se chovají neslušně. Ale jinými slovy, u Roma se, a to se pak dá dokumentovat na řadě jako jiných případů, když se náhodou jako mluví o obětech trestných činů, kteří jsou Romové, tak se zdůrazní, že žili slušně a sousedi si na ně nestěžovali. No, protože se už automaticky předpokládá neslušnost. No, vlastně, čili i tahle vysvětlivka, jako která si samo o sobě by se jim možná nedalo nic vysvětlout, tak hraje roli vlastně připomenutí toho, že u Romů se předpokládá neslušnost. Když už existují slušní Romové, jsou vystaveni tomu, co bych nazval břemeno slušného Roma. Jo, je to taková povinnost vlastně neustále odpovídat za celou tu komunitu. Já jsem našel případy rozhovorů, kdy jednotliví Romové jsou opakovaně, čtyřikrát za sebou se jako pražského Roma, který pracuje někde na úřadě, a vůbec jako na městském úřadě a zároveň ve volném čase, jako je členem rady vlády, nicméně ve svém volném čase, jo, tak opakovaně se ho ten reportér ptá na dvě věci. Položí mu čtyři otázky v televizi na téma, jako, co udělá, aby se ti na severu chovali jinak. Jo, a považuje to za naprosto normální, adekvátní otázku, ptá se, že je jako ptáci Roma na to, co udělá, aby se Romové na severu Čech chovali jinak. A další čtyři otázky mu položí, jak to, že solidarita Romů a lidskoprávních aktivistů nebyla stejná v případě obětí mačetového útoku, jako v případě obětí rasistických trestů, jako trestných činů motivovaných rasismem. No, tím bych se dostal k dalším tématům, ale to už asi budu muset uzavřít. No, já si myslím, že by to bylo trošku akorát, aby ještě... Dobře, tak já to, tak já to strašně stručně uzavřu. Vlastně oba dva ty obrazy nepřátel nějakým způsobem poukazují k západu. Patříme na západ a právě od něj, abych začal do antikomunismu, jako to, co nám provedl ten komunismus, byl mimo jiné a možná nejvíc to, že nás tomu západu vzdálil a že nás teda existence těch dinosaurů, kteří jinde vyhynuli nebo se zreformovali do nějakých adekvátnějších plazů nebo čeho, tak že nás od něj vzdaluje. Zároveň i ten západ sám se může zpronevěřit sám sobě. On nepředstavuje už jako možná, myslím si, že mnohem více představoval v té první postkomunistické dekádě nějaký jako pevný přístav naděje, ale vlastně sám se může zpronevěřit, sám sobě, no to je taky význam toho, jak třeba Václav Havel další používají metaforu Mnichova, no, může zradit sám sebe a své hodnoty. My možná jsme díky své zkušenosti zocelenější v těchto hodnotách, ale jsme jim věrnější a dovedeme pro něco obětovat, zatímco západ nám to spíše mnohdy může komplikovat, nepomáhá. Potažmo, vlastně
úplně jiná, antikomunismus a anticigarismus jsou úplně jiné, ale je tam jistá podobnost jako příslušnost k západu, manifestují některé ty výroky o té bílé civilizaci svobodných lidí, která je tedy ohrožena tou barevnou masou. No, opět tady je nějaká, opět tady je vlastně ta příslušnost k západu, která je zase problematizována tím, tentokrát těmi Romy, ale opět tam ten západ nepomáhá, a právě naopak. Jo? Západ patří k zastáncům těch Romů, k někomu, kdo nám vlastně komplikuje ten život a vyrovnání se s nimi, tím, že nám neustále zastává a tak dále. A tím se dostáváme k druhému momentu a poslednímu. Vlastně vztah k demokracii, který je u těch dvou obrazů nepřátel velmi odlišný. V případě toho antikomunismu je demokracie svého druhu, jako je tam přihlášení se k demokracii, ale ta je vlastně chápána jako obrana před sebou samotnou. Jo, demokracie je chápána jako sebeobrana elit, které dokážou být ve svobodě, které s ní dokážou naložit, před tou horší částí společnosti, která by vyměnila svobodu za nějaké panství, které je ekonomicky lépe saturovat. No, takže před touto vlastně hrozbou je potřeba demokracii a potažmo elitu neustále bránit. Ta imaginace, která je s tím spojená, je hodně imaginace pojistek. Jako jak se pojistit, aby i v případě, že tedy ti nezodpovědní, ta horší část společnosti zvítězí, tak jak před tím ubránit demokracii a elitu. A do té imaginace pojistek spadá v tom postkomunistické české veřejné debatě, kde co, senátem, vstupem do NATO, americkým radarem, bohumínským usnesením sociální demokracie nebo lustračním zákonem počínaje a v takových těch radikalizovaných podobách Bratry Mašíny nebo Pinochetem konče. Pinochet je přesná jako ta pojistka, když všechno ostatní selže, tak se ta elita má pravdání silou. Demokracie v tom anticiganistickém diskurzu je naopak vlastně sebeobranou většiny. Proti té menšině, která je líčená jako neproduktivní, neslušná, která je jakoby sociálně za to ještě níž, ještě pod tou většinou, ale zároveň často proti menšinám, které nad ní drží ochranou ruku. Proti politické elitě, která je někdy také vlastně představována charakteristikami, které až na ten mocenský nepoměr jsou vlastně hrozně podobné. Žije z našich daní, bije nás, prosím na nás policajti, z našich daní žijete, ještě nás bijete, heslo, které se objevilo na tričkách anticiganistů. Už jsme se jednou v jednom semináři pohádali, jestli je adresováno policii a politikům nebo Romům, protože vlastně může být adresováno oběma. Jo? A potažmo nějakým těm jako dalším menšinám, typu jako lokálně mezi Praha nebo Brusel, které nemají porozumění pro trápení většiny. A samozřejmě úkolem politické elity, která to jsem snažil ukázat velmi dobře, chápe, jakoby postavit se na stranu té většiny a mobilizovat legální i třeba neúplně legální způsoby k tomu, aby jasně manifestovala, že stát stojí na straně té většiny a naopak proti té menšiny. To je také smysl vlastně toho, jak se v Česku používá slovní spojení nulová tolerance. Tím už končím, děkuji za prostor, omlouvám se, jsem ho přesáhl. Tak já si myslím, že to nevadí, že se stihne v pořádku další čistě vykonstruovat. Každopádně děkuji Ondřejovi a poslední tedy nám přednese svůj příspěvek Lukáš Matoška. A tím ho prosím o slovo. A děkuji Ondřejovi.
Slyšíme se? Výborně. Tak já děkuji za udělení slova. Na úvod toto je to příspěvek, který jsme formulovali nějakým způsobem společně s Ondřejem Lánským. Tímto ho tady omlouvám, pokusím se ho pokud možno parafrázovat tak, aby se za to ani Ondřej nestyděl. Zároveň budu mluvit pro jednoduchost singuláru, bylo by asi trapné, že bych tady mluvil plurálu, tak by se to podobalo plurálu majesticus, což je pocit, který bych tady rozhodně chtěl navodit, že bych o sobě mluvil jako o nás. Může to mít i schizofrenní konsekvence. Zároveň budu předjímat ten poslední panel, protože jsme se rozhodli, že vzhledem k tomu, že tady Kašpar Tamáš ze zdravotních, vážných zdravotních důvodů nemůže být, takže se mu budeme v příspěvku věnovat víc. Tím ale rozhodně si nemyslíme, že bychom vám to mohli hradit. To ani náhodou, ale budete se s námi muset spokojit. Úvodní otázka, kterou bych si rád položil, je, co to vlastně postfašismus, tento termín, podivně znějící, s kterým přichází Tamáš, přichází je. A potom bych se pokusil podívat se na to, zda vlastně nepopisuje i nějakou sociální, ekonomickou, politickou realitu, která je nám blízká, to znamená, která se týká České republiky, bývalého Československa, listopadového vývoje a tak dále. Klíčová je v té souvislosti esej o postfašismu, v současnosti může znít až vizionářsky, to, co tam Tamáš píše, podíváme se na to, že vlastně on tehdy popisoval nějaký fenomén, který se týkal přece jenom spíš pravicových nebo středových politických sil, zatímco dneska bychom mohli mluvit o tom, že postfašisticky, jak se pokusím ukázat v příspěvku, se velmi často chovají síly nominálně levicové. Tamáš předpokládá určité pojetí lidských práv a občanství formulované v dobách osvícenství, dejme tomu pro zjednodušení v tom evropském prostoru, je tím středobodem francouzské revoluce. Je to koncept nějaké politické rovnosti, který podle Tamáše měl tendenci se dále rozšiřovat. Ve chvíli, kdy tady byla formulována a zákonem a potažmo institucionálně realizovaná politická rovnost, tak sociální a ekonomické požadavky těchto aktérů, když se občanství týkalo, museli později přijít. Děkuji. V podstatě, když se podíváme na ta Tamášova slova, tak mohou trochu připomínat svým tónem to zamyšlení se nad kolapsem osvícenství třeba Adlera Horkheimera po druhé světové válce, po později ústavu zmiňovaného Baumana. Nicméně Tamáš tedy předpokládá, že nějakým způsobem osvícenský projekt se ještě v poválečném období realizoval ve dvou variantách. V té západní sféře pochopitelně sociálním státem, v té východní sféře nějakou variantou něčeho, čemu bychom mohli říkat státní socialismus. On nechce, jako bývalý disident v Maďarsku, který bojoval proti takzvaně socialistickému režimu, si to nějak idealizovat. Prostě jenom podotýká, že nelze pohlížet na tuto realizace sociální stát, státní socialismus, jako na nějaký pokus rozšiřovat tu koncepci té politické rovnosti toho občanství, jež byla formulována skoro okolností v období francouzské revoluce. Zde samozřejmě by se naskýtala kritika, že Tamáš vlastně pracuje s poměrně jednoznačným až idealizovaným pojmem osvícenství. V skutečnosti to nikdy nebyla Procházka růžovým parkem. Samozřejmě z postkoloniálního hlediska by bylo možné připomínat vlastně ryze eurocentrickou povahu evropského osvícenství, pokrytectví, pokud jde o reálnou politickou praxi, otroctví, že? Nebo bychom mohli k tomu přistoupit z hlediska kritické teorie a tak dále. To nicméně není cílem přednášky nebo spíš poznámek na okraj Tamášova myšlení. Lze si ten pojem osvícenství, pokud vás dráždí, odmyslet a představit si prostě obecně nějaké emancipační hnutí, v podstatě nejvýstižněji možná, bylo formulováno v první nebo druhé větě komunistického manifestu.
svobodný a otrok, patrici a plebejec, baron a nevolník, cechovní mistr a tovariš, vedli nepřetržitý boj, uskvětý tu otevřený. Ta dichotomie je samozřejmě variabilní, nicméně ten osvícenský předpoklad, emancipatorní, emancipační, který je zde obsažen, říká, je zde nějaká tendence, vysvětlená materiálně, socioekonomicky a tak dále, která vede k osvobozování nesvobodných nebo utlačovaných složek společnosti. Teď, této tendenci, toto osvícenství nebo emancipační hnutí, zasazuje podle Tamáše fatální ránu v první polovině 20. století fašismus. A to tím, že ten univerzální, rovnostářský, úplný, absolutní pojem občanství znovu začíná zužovat. Vyčlenuje se toho pojmu samozřejmě Židy, samozřejmě Romy, samozřejmě komunisty, sexuální menšiny, handicapované a tak dále. Takhle bychom mohli pokračovat. V té souvislosti Tamáš přichází s pojmem postfašismus. To je totiž to, co s fašismem, to, o čem chce mluvit, velmi souvisí. On říká, že v současnosti ta situace by se dala nazvat postfašistickou právě z toho důvodu, že také ten režim, na kterém žijeme, nebo ta situace, má tendenci nějakým způsobem vylučovat někdy velmi podobné skupiny. Budeme-li mluvit o Maďarsku, tak v podstatě ten postfašismus, to postfašistické nastavení se napájí z nějakého velmi silného antisemitismu a nějaké, dejme tomu, fašistické prehistorie Maďarska, ale to vůbec není nějakou nutnou podmínkou pro to, abychom o postfašismu mohli mluvit. To je fenomén, který se podle Tamáše vyskytuje i v řadě zemích, které nemají žádnou fašistickou historii. Takže na to to nelze omezovat. Samozřejmě ten výčet těch skupin, které jsou vyčleňovány z toho rovnostářského konceptu občanství postfašismem, se oproti fašismu ještě rozšířil. Můžeme vedle těch, co jsem zmiňoval, Romů, Židů a tak dále, přidat imigranty, přidat penzisty. Když se podíváme na komerční ideál krásy, který je nám předkládán, tak si myslím, že můžeme velmi dobře přidat ty, kteří tento ideál nesplňují, kteří jsou ošklivý. Například můžeme přidat neproduktivní, to už tady také bylo zmiňováno. Prostě postfašismus vyčleňuje tyto složky obyvatel. Oproti fašismu, proto ten prefix post, nicméně postfašismus nevykazuje totalitární ani vlastně autoritářské prvky, podle Tamáše. Proč by taky musel? Pakliže existuje v situaci, kdy neexistuje tak silné emancipační hnutí, které třeba existovalo v období těch fašistických mobilizací, to znamená například Československá více než milionová sociální a demokratická dělnická strana. To zrovna není situace, která bychom v současnosti čekali. Čili postfašismus není v nějakým hnutím, je daleko spíše nějakou tendencí společenskou, jenom západních, ale vlastně globální, možná říct si podle Tamáše, celospolečenskou tendencí, na nejvýš může být něčím, co by se dalo nazvat stavem společnosti, nebo něco, k čemu je zde směřováno. Vlastně výhoda toho termínu postfašismus, nebo co se zdá, že Tamáš sleduje, je nepochybně nějaká provokace. Ty věci, které zdánlivě byly prosazeny, nebo fakticky byly prosazeny v rámci demokratické soutěže, to znamená volbami, tak přece nemohou být nějaká zvěsta, která by byla srovnatelná s fašismem. Přece nemůžeme srovnávat počínání demokraticky zvolené vlády s počínáním Hitlerova Německa vůči Židům a tak dále. Přece tady není činěno vůči někomu násilí a tak dále. To tam až samozřejmě všechno uznává, ale říká, to jádro věci je totožné, protože zde dochází k určitému vylučování skupin obyvatel z nějaké společnosti rovnocenných partnerů nebo jedinců a tak dále. Samozřejmě, když se řekne postfašismus, po tom, co bylo společně s Tamášem reprodukováno, tak si člověk vybaví neoliberalismus, neoliberální typ vládnutí, seškrtávání veřejného prostoru a tak dále. Neoliberalismus jako nějaká primárně ekonomická nebo politicko-ekonomická tendence, tak neoliberalismus jako takový lze samozřejmě velmi dobře stotožnit s postfašismem. Budou to nějaké množiny, které se budou překrývat,
neoliberalismus se původně pojem ekonomický, postfašismus má od začátku ambici označovat větší výseč fenoménu. Nicméně teď naposledy, myslím včera nebo předevčírem, vyšel na Guardian takový popularizační článek, který poukazuje na pronikání neoliberalismu do bazálního mezilidského chování, jo? Čili už ani dneska neoliberalismus není vnímán čistě jako ekonomický fenomén, ale dá se mluvit o fenoménu také psychologické. Myslím, že už jsme se možná někteří také setkali i s nařčením, chováš se jako neoliberál na úrovni nějakých stavů nebo prostě a tak dále. Tady bych se omezil aspoň na dva příklady, dalo by se říct z nedávné doby nebo z posledních let, které bych nazval postfašistickou konstelací, jsou určitým způsobem zajímavé. Ten jeden příklad se týká Topolánkovy vlády, čili období po roce 2006, kdy Topolánkova vláda jako taková přicházela nepochybně s neoliberálními reformami, tvrdila ještě před vypuknutím globální ekonomické finanční krize, že je třeba šetřit, prosadila rovnou daň a tak dále. To není třeba nějak dále reprodukovat. Ve stejnou chvíli tato vláda nicméně z nějakého důvodu držela tzv. Ministerstvo pro lidská práva, jehož se zastával disident Kocáb, který ve stejnou chvíli, kdy byla realizovaná asociální politika, vlastně vytvářel nebo mluvil o nějakém romském problému doslova, mluvil o nějaké menšině, které by se během těch škrtů mělo dostat nějaké zvláštní pozornosti. Proč je to postfašistická konstelace? A teď nemyslím, že by Topolánkova vláda zamýšlela jako důsledek to, co z toho vzniklo. Postfašistická proto, protože vlastně vedla, myslím si, že tato konstelace vlastně je do značné míry spolu zodpovědná za vytvoření toho mýtu, který je dneska tak silný. To znamená, že Romům se tady dostává něčeho navíc. Mají například vlastní ministerstvo, že? Takový by z toho mohl vzniknout dojem. To ovšem neznamená, že by tady o ně nějaká vláda zvláště pečovala, nebo že by se jim dostávalo skutečné pozornosti, protože ve stejnou chvíli ty samé neoliberální reformy, která vláda realizuje jako celé, dopadají pochopitelně nejhůře právě na sociálně vyloučené takové, tedy i na sociálně vyloučené Romy. Nicméně tato konstelace do značné míry, domnívám se, už jsem u toho plurálu singuláru, vytvořila ten mýtus, že Romům se tady dostává něco navíc. Prostě lidskoprávní agenda v situaci, kdy všichni ostatní by měli být na jedním kůře. Další příklad se týká Slovenska. Na něm bych rád doložil, že reálně postfašistické vlády, jako byla Topolánková, jako si myslím, byly všechny ty, co přišly po ní, všechny stávající, podobně by se možná dalo usuzovat na Slovensku, proto příklad ze Slovenska, že totiž postfašistické vlády se navenek mohou velmi dobře a dokonce upřímně vyřazovat proti zjevným explicitním projevům fašismu. Příkladem je zvolení hejtmana Kotleby na Slovensku na podzim loňského roku, dneska přijde mělo by se říct myslí hejtmana župana Kotleby, kdy se zvedla samozřejmě obrovská nevole, do které se nakonec zapojila i Ficova vláda, i slovenský premiér sám, aby mobilizoval společnost proti fašizaci, mluvil téměř jako nefalšovaný antifašista. Přitom Fico sám je docela autentický, možno říci, anticiganistou, co se týče jeho výroků, přičemž na anticiganismu postavil svou úspěšnou kampaň sám neofašista Marián Kotleba. Tady jsem si připravil jeden Ficův výrok, který mluví za vše, omlouvám se za neúplnou slovenskou výslovnost. Nám neuvěřitelně deformuje číslo nezaměstnanosti obrovský počet Romov, kterých na Slovensku máme. Dobře víme, že jde u lidí, pro kterých se těžko hledá práce, kteří jsou těžko nekvalifikovatelní, kde jsou velmi těžké pracovné návyky a pracovná disciplína. Kdyby jsme tento problém nemali, to je klíčová věta, tak je naša nezaměstnanost na úrovni možno 8 či 9 %. Čili slovenský premiér jim říká, kdybychom neměli Romy,
jsme docela v země, kde je plná zaměstnanost téměř, prosperující a tak dále. To je samozřejmě ryze v postfašistický náhled na společnost. A je tedy zajímavé, že Fico ve stejnou chvíli schopen se vymezovat proti explicitním projevům fašismu, protože s nimi tolik vlastně sdílí. Tady tento případ ukončím zkrátkou. V tom ohledu Fico je samozřejmě daleko nebezpečnější fenomén než Kotleba. Tím nechci nějak zlehčovat důležitost kampaní proti fašismu. Naopak, Tamáš by musel říct, že v Maďarsku fašismus reálný i v parlamentu je objekt, že ano, velmi souvisí s tím postfašistickým naladěním, ale tím chci jenom poukázat na tu zvláštní věc, že krize postfašistické politické postavy, vlády a tak dále se mohou samozřejmě velmi upřímně vymezovat proti fašismu, protože představují oproti fašismu, který není nějakým reálným režimem, představují nějaký větší riziko nebo nebezpečí. Tamášův pojem postfašismus, nebo takhle, jaký je čas? Ještě tak 7 minut, je třeba do diskuze. Tak, já to zkrátím, pokusím se. Tak já to vezmu jinak. Všichni pravděpodobně známe film Dědictví, ale Kurva hoši vidím tak, kde je scéna, kdy vlastně Bohuš, hlavní hrdina, aby se podíval do podniku, který mu má připadnout a objedná si tam kávu, respektive objedná si tam 2 sifony, že ano. Pak tam dojde k takové situaci, kdy do té samé kavárny hotelu, hotelové restaurace, není připuštěn Rom, protože tam nějaké potyčky s policií. Bohuš potom pronese docela památnou větu na adresu číšníka, který nepřipustí toho Roma do restaurace. Černého obslužíš, cikána neobslužíš. No, jak můžeš vědět, kolik má takový cikán peněz, to dodává, ale to je poměrně vedlejší věc. To je v podstatě kritika nějakého pokrytectví rasismu, který spočívá v selekci. Jak to, že si připustil černého, když se tě líbí Rom. Vlastně často je podobná kritika odhalovaná v té větě nejsem rasista, ale Vladimír Romové a tak dále. Já se domnívám, že to nakonec ale není žádné novum u rasismu. Od počátku vlastně v jeho základech, i budeme jeho sledovat historicky, domnívám se, bude vězet nějaký selektivní princip. Tohle velmi souvisí s něčím, co už před desítkami let francouzský filozof Etienne Balibar nazval rasismem bez ras, a dalo by se říct, tady větší znalci to mohou rozporovat, že velmi podobně uvažoval v té době Foucault ve svých přednáškách sebraných do sociologie biopolitiky. A sice, že rasismus se v své selektivitě nedotýká jenom, nebo nemusí se nutně dotýkat jenom etnicky vymezených skupin. Ostatně pojem rasa nebyl původně, nebo ne ve všech obdobích, nebyl traktován výhradně etnicky. Čili rasismus se může dotýkat i skupin, které nejsou etnicky ohraničitelné, nebo spíš lépe řečeno, pojmenovatelné. To samozřejmě není něco, s čím by přišla francouzská filozofie, to je něco, co zjednodušeně řečeno, dalo by se říct, formuloval nacistický pohlavár Göring následující větou. O tom, kdo je Žid, rozhoduju já. O tom, kdo je Žid, rozhoduju já. Co to znamená? To není fundamentální fanatický rasismus, který bychom viděli u některých jiných představitelů nebo následovníků NSDAP. To je spíš instrumentální, účelový, selektivní rasismus, rasismus, který se nám hodí do krámu, rasismus, který můžeme využít v rámci nějakého politického boje. Jednou je Žid ten, po druhé někdo jiný. Velmi podobně vlastně zdá se uvažuje Tamáš, protože také ten postfašistické vyčleňování skupin obyvatel. Nemůžeme říct, že by se týkalo jenom etnicky ohraničených skupin, ale že ty rasistické vzorce i v rámci něčeho, co by se dalo nazvat institucionálním rasismem, se přenáší na další, kteří nemají jinou než jinou barvu kůže. Například 2 stručné příklady. V sociálně vyloučená ubytovna v současnosti, domnívám se, že mediální nálepka, které se dočkají její obyvatelé a obyvatelky, by zněla přizpůsobivý, je tedy silně etnicky
laděna, mají se na mysli samozřejmě přizpůsobení domové, a už vůbec se nerozlišuje, že samozřejmě většina těch ubytoven je smíšená a že tedy, řečeno ironicky, to aktivistické heslo Černý díl spojíme síly v těch ubytovnách už dávno možná funguje, samozřejmě v závislosti na tom, kterém místě. A to sice v tom smyslu, že ti lidé už byli nuceni nějakým způsobem síly spojit. Byť ne asi v tom lehce idealizovaném pojetí, jak bychom si tomu jako aktivisté třeba někdy přáli. Čili rasistická nálepka, která se netýká jenom Romů, ale která se týká i lidí, kteří upadli na sociální dno. Dalším příkladem je samozřejmě zneužívání sociálních dávek. Bylo by nesmysl tady vypočítávat, že navzdory tomu, že dále je jedním z hlavních témat předvolebních kampaní pravicových i tzv. Levicových sil, tak bylo mnohokrát dokázáno, že samotné zneužívání se týká promilí, jaksi obnosu, který nemá cenu diskutovat ve srovnání s korupčními kauzami, ve srovnání s úniky kvůli daňovým rájům a tak dále a tak podobně. To není důležité zde rozvádět. Přesto z nějakého důvodu zneužívání sociálních dávek jako problém, jako téma, dále má obrovskou sílu. Proč? Protože se zdá, že, a už se blížím závěru, v podtextu zneužívání sociálních dávek není nakonec nic jiného než kritika pobírání sociálních dávek jako takové. Čili ne, jak zabránit zneužívání, ale nakonec jak zabránit pobírání. Typická ukázka dopadu rasismu bezraz, protože následná nebo postupná delegitimizace sociálního systému a následné demontování sociálního systému, sociální dávek a tak dále, dopadá pochopitelně na všechny. Tady skončím a odepřu si vlastně, nebo odepřu tu poslední část, která se měla týkat nějaký východní sex postfašismu, důvodu, pro který, to teda přejdu jenom dvěma větami, důvodu, pro který multikulturální odpověď vlastně v tom postfašistickém nastavení nemůže být logicky dostatečná. A to prostě z toho důvodu, že přijala za své pole, které vyčlenil postfašismus, to znamená pole disparátní společnosti, vzájemně odlišných etnicky, věkově a tak dále skupin, které k sobě dále hůře a hůře nacházejí cestu. A v té souvislosti bychom se vlastně mohli bavit, co to je za typ reakce Roma Pride, nějaký festival romské hrdosti. Já to nepochybně podporuju, ale cítíte tu ambivalenci asi, že tady se proklamuje emancipace nějaké skupiny, jakožto emancipace té skupiny výlučně, nikoli v nějakém širším kontextu. Pak bychom tedy měli požadovat, aby tzv. Etnický Češi se měli emancipovat sami. Nedělají to náhodou na těch v anticiganistických mítincích, pak bychom museli požadovat, aby se v handicapovaní začali považovat za svého typu etnikum v boji proti časové vládě, která velmi samozřejmě tvrdě zasáhla proti zdravotně znevýhodňovaným a tak dále. To ukončuji a nechám na diskuzi. Děkuji. Děkuji Lukášovi, poslednímu řečníkovi, poděkuji všem řečníkům. Myslím si, že, jak se Lukáš právě říkal, že se nedostal úplně k těm cestám z toho postfašismu, tak si myslím, že v nich bude právě prostor v diskuzi a že možná mnozí z vás se na ně právě budete ptát, takže myslím si, že ještě Lukáš bude mít asi šanci nějakým způsobem ještě dovysvětlit. Já se na ně ptát nebudu právě proto, aby byl prostor pro vás, diváky, posluchače, takže rovnou prosím teda Standu o svůj dotaz. Já bych měl dva dotazy na Ondře a na Lukáše. Já myslím, že Ondřej v tom svém vlastně konfrontaci toho českého anticiganismu a antikomunismu možná trošku opomenul, bych řekl, skutečnost, že vlastně jedna věc je veřejné mínění, které bych řekl, je silněji anticigánsky zaměřené než antikomunisticky, aspoň že odmítání, řekněme, KSČM a odmítání Romů, to je prostě nepoměr. A zároveň ten mediální mainstream, kde bych řekl, že to je naopak, kde jaksi ta část, ten liberální konsenzus byl natolik silný, že dokázal prosadit prostě zobrazování Romů výrazně pozitivněji než zobrazování
chování komunistů, že třeba jakým způsobem Karel Steigerwald píše na adresu komunistů nebo levice, tak takovým způsobem bychom si nedokázali představit, že by asi Mladá fronta nebo Lidové noviny psali na adresu Romů. Že také je skutečností, že mnozí lidé, kteří se zastávali Romů, byli zároveň antikomunisté, že Václav Havel. Takže nějakým způsobem bychom to mohli reflektovat. Asi je tam také věc sociální struktury, že jaksi antikomunismus je spíše v těch středních vrstvách, zatímco ten anticiganismus je spíše v těch širokých vrstvách. Že? A pak stručnou otázku na Lukáše, a sice ten pojem postfašismus, proč zrovna postfašismus, proč ne třeba polofašismus, nebo třeba individualistický fašismus, jo? Mě u toho Tamáše nějak ta předložka post nesedí. Ono je pravda, že všechno, čemu se dneska dává předložka post, ale myslím si, že bychom to měli uargumentovat, pokud nějaký nový termín vytvoříme, tak proč takhle zrovna. Díky, jenom stručně, pevně se mnou, pokud to nepadlo dost jasně, já jsem dělal analýzu médií. Dělal jsem analýzu veřejného mínění, dělal jsem analýzu toho, co nazýváš mediální mainstream, a máš jako v podstatě se vším, co jsi řekl, úplně souhlasím, jenom s takovou drobným podotekem. Máš samozřejmě pravdu, že v tom mediálním mainstreamu je rasismus vůči Romům potlačovaný, ale to je jedna část. To je určitý vektor, který tam působí. A to, co mě přišlo hrozně zajímavé, je, že navzdory tomuhle poměrně silnému a mnoha těmi mluvčími akutně pociťovanému tlaku, tak stejně minimálně v tom momentu té morální paniky velmi výrazně ten negativní přístup vyřezl. Jo? Velmi výrazně se projevil, objevil se. Jo? Když si zmínil toho Karla Steigerwalda, tak jako zrovna u něj tam citoval, který samozřejmě nemá tu brizanci, kterou má jeho psaní o komunistech, taky prostě psaní jako politicky vymezená menšina, je prostě něco jiného než jako menšina vymezená etnicky, ale je pro mě třeba byl překvapivý. No, takže, ale jinak se všem, co říkáš, to prostě souhlasím. Já taky stručně, proč postfašismus a proč ne třeba nějak jinak. Tak je určitě pravda, že to byla, nebo možná pořád je v našem prostředí módní záležitost opatřovat prostě řadu slovní prefixem post, s tím jak souvisí s postmodernou, to nechá na jiných. Nicméně tamářský přichází v době 2000-2001, tak můžeme říct, že tehdy to ještě tak třeba úplně běžné, nebo nebylo to tak zprofanované, ale to je poměrně vedlejší věc. Myslím si, že je to přesné z toho důvodu, protože opravdu tu sérii těch praktik, které popisuje, nebo tendence, přicházejí všechny stricto senso po fašismu. Nepředstavují něco, co by na fašismus navazovalo, abych mohl říct polofašismus, ergo je to přežitek, nebo tamhle někde, třeba jsem se interpretoval kauza Fritzl, že v Rakousku, že to je nějaký pozůstatek nacismu nebo prostě nějakých stolů, rakušáků a podobně. To je samozřejmě jako docela dobře nesmysl. A také je to dost jiný prefix než neofašismus. To je opravdu jako označení neofašismus. To spíše se týká těch, kteří explicitně praktikují nacionálně socialistickou ideologii nebo se organizují na ten způsob v určitých variantách. Itálii by to vybralo jinak. Čili to je také něco jiného. Takže postfašismus prostě proto, protože opravdu silné slova smyslu je to něco, co přichází po fašismu, a s fašismem to nezdílí způsob prosazování se ani vlastně takové ty základní prvky, jako masové hnutí, ludcovská postava a tak dále. Tam máš to poměrně dobře vypočítává, to ukazuje na vlastně postfašismu. Takže jestli to takhle stačí, je to odpověď. Ještě předtím, chtěl bych se zeptat Ondřeje, zdali se zabýval také analýzou levicových stran, myslím parlamentních levicových stran,
co se týká jejich vztahu k Romům. Protože v jistém ohledu tohle je důležitější, než je vztah pravicových nebo jiných politiků k Romům. A pak ještě jedna otázka. Ty jsi vlastně ukázal nádhernou téměř nebo prostě strukturální pojmovou analýzu českého rasismu. Dobře. Jsem jenom, mě by zajímalo, k čemu se přiklonit. Jo, ty pojmy, které tvoří ty páry, například jo, Češi, Romové, většina, menšina a další, tak vlastně tedy jako už implicitně ty páry v sobě obsahují nějaké stopy rasismu, tudíž bychom tyto pojmy používat spíš neměli, vyhýbat se jim, prostě nepoužívat slovo většina, menšina, Češi, Romové, a vymyslet tím pádem nějakou jinou jazykovou praxi. A nebo zda tyto pojmy používat, ale dávat jim emancipační významy, pokud to lze. Okay, já jsem dělal fakt analýzu těch médií, takže jsem nedělal systematickou analýzu, já nevím, KSČM a ČSSD, tak, jak vystupovali v té konkrétní situaci, tak bylo zajímavé, že právě jako docela výrazný i rozpor mezi centrem a mezi těmi sociálně demokratickými předáky na tom samotném Šluknovsku, kde který, no, někteří z těch starostů a poslanec Foldyna byli vlastně velmi výrazně aktivní v, jako v zdůrazňování té hrozby, jako eskalaci té situaci. Myslím, že tak nejvýstižnějíc schrne postoj těchto představitelů té místní sociální demokracie slova poslance Foldiny, který děkuje těm demonstrantům a říká, díky vám máme politiky v Praze na lopatě. Díky vám máme politiky v Praze na lopatě. Samozřejmě postoj těch postoj vedení sociální demokracie je tam ambivalentní, lavírují. K tomu druhém, ta druhá otázka je klíčová, vlastně ukazuje i k něčemu, kde se asi lišíme s Lukášem. Já jsem si, když si kladl tu druhou otázku, tak jsem si vzpomněl znova na to závěrečné vymezení Lukáše proti Roma Pride a říkal jsem si, já osobně teda se jako nejsem stoupenec vlastně hledání jako technických řešení, hledání nových způsobů, jak se věci opíšou, protože se domnívám, že bez změny jako bez nějaké jiné změny, ta pouze technická jazyková změna prostě nestačí. Jsem viděl asi takový zajímavý moment filmu, který natočil Klusák z Remudu o té střelbě v Tanvaldu. Tam vlastně hovoří dvě ženy o Romech a používají naprosto politicky nejkorektnější slovo spoluobčan. Používají ho s tak mrazivou nenávistí, že člověk by radši jako na tom místě slyšel jako jakoukoliv rasistickou nadávku pronesenou jenom o trochu laskavěji. Jo? Jako, to není o tom, že se nahradí to slovo. Jo? To slovo bude pronášené jako jiným tónem. Jo? Není to, abych se teda vrátil k tomu, v čem se možná lišíme s Lukášem. Jako, není to o tom, že jako si nadekretujeme nějaký typ univerzalismu, kde teda ty konkrétní identity, o kterých jsme tlačeni, a ta konkrétní slova, které jsme označováni, odmítneme. Myslím si, že ta síla toho Roma Pride je právě v tom, že lidi, kteří byli nebo jsou neustále natlačováni do nějaké identity s tím, že se zajímají stydět, tak řeknou, ne, my se stydět nebudeme. Že to je spíš, že to je nutný chápat spíš jako určitý první krok univerzalismu, jo, než jako a nutnou podmínku.
Jo, jako dokud se ty lidi nevymanějí z pasti jako vnucovaný sebenenávisti, tak jako těžko můžou se ocitnout v rovné pozici s někým, kdo jako v téhle pasti nikdy nežil. Jo, jako myslím si, že to je vlastně z tohohle hlediska důležitý. Takže spíš než hledat nový slova, jako tak hledat sociální praxe, který jako umožňují říkat ta stará slova jiným tónem. No, ono, jsou tady další čtyři dotazy v pořadí, ale určitě, jako reakce, jo, ale už asi tím pádem už ukončíme dotazy, ale určitě povídej. Tak já zase nechci jako brát dotazy, takže to klidně Ondřejovi pak řeknu stranu. Tak mám nebo nemám? Povídej. No je tak jako velmi stručně, aby bylo jasné, jako Roma Pride podporováno Roma Prideu, takže o tom diskuze není. To, o co mě šlo a vlastně v závěru týkují odpovědi, si myslím, že vlastně si to řekl sám, je, že většina těch reakcí v situaci, kterou Tamáš nazývá postfašistickou, je ambivalentní. Prostě není jako v silném slova smyslu z jiného světa, takže já bych nepochybně souhlasil s tím, že tady my od stolu nevymyslíme vůbec nic nového pro nějakou jako konkrétní politickou praxi v terénu. Vlastně možná, když tam někdy přijdeme, tak se přiučíme něco do našich chytrých řečí nebo to, co bychom politicky v lepším případě měli dělat. Vůbec se nesměřovalo tímhle směrem. Bylo spíš jako zamýšlení nad tím, jak vlastně řada těch věcí, protože nutně musí operovat na tom společenském poli, které by kolíkoval postfašismus, jak zároveň prostě v určitém ohledu tu postfašistickou logiku prostě musí sledovat. A nepochybně souhlasím s nějakým vývojem, prostě teď tohle příště jinak asi nelze nastoupit s variantou jednoznačného univerzalismu od samého počátku, ačkoliv bude přinášet vadu za měsíc městské knihovně, tak třeba nám všechno, že to lze. Tak jestli máme prostě tak poslední dotaz. Mám dvě poznámky k té poslední části té vaší debaty. To je prostě problém pozitivního rasismu. To má svůj ostem v sobě samozřejmě pro nás, ale má to, hraje svoji roli, no možná, že hraje, že? Možná, že prostě přináší nějaký pozitivní prostě svědomí. A co se týče toho postfašismu, to si myslím, že je věc prostě zásadní. To není náhodný termín, to je termín, který označuje stav poučeného fašismu, který se poučil na těch dějinách. Samozřejmě se oproti tomu fašismu změnil, tak i když my narazíme na představitele toho původního fašismu, tak dneska už jsou spíš k smíchu. Že? Ten pozitivní fašismus, teda ten postfašismus, je ten fašismus, který plní v té moderní době tu roli, který plnil ten fašismus tehdy. Měl to nějak reagovat? Spíš dej otázku ještě jednou. Tak jestli ještě teda poslední, máme asi tak 3 minuty. Ale pořád to nemyslíme nechat spíš do diskuze potom. Mě tam totiž zaujala ta terminologie Deleuze a Guattari, co tam vlastně na tom prvním příspěvku a jsem si právě takovýto Romové jako nomádi, dejme tomu, že mi to přijde docela jako, že to otevírá takovýto zajímavý interpretační možnosti, ale co mi tady ještě pak zaujalo víc, když jsem poslouchal ten Ondřejův příspěvek, co se týkalo vlastně takového toho, řekněme, vymezení českého národa, které je takové zvláštní, paradoxní, a že k tomu vlastně by mohl posloužit takový ten Deleuzovský pojem menšiny vlastně, která nemusí být početnější, méně početná, že naopak většina v tomto smyslu nemusí znamenat číselnou většinu, ale prostě nějaký většinový koncept. On třeba mluví, že většina je, dejme tomu, bílý muž, je většinový. A že právě ten, dejme tomu, že to, co vlastně tady ta problematika romská otevírá, je jakoby, že jak je ten český národ, řekněme, definován, který, a co mi právě přijde, je, že ta jeho charakteristika je, že ten český národ je vlastně menšinový. Že vlastně definuje sám sebe jako nějakou menšinu a vlastně, že nechce převzít tu roli většiny. A myslím tak, že jako mám pocit, že to souvisí s tím, jak se vůbec ten narrativ ustavil v národním obrození, to bylo prostě, že ten malý národ, jak to potom později třeba parodovali
teda jako já Rusci Mimranovi, že tady ten český národ, který je takový nejistý, ale že vlastně to, co má tady ta paradoxní definice českého národa, vlastně co z toho vyplývá, je, že těžký potom uvažovat, jaká je menšina menšiny vlastně. Jo, pokud se mluví o romské menšině, tak on to vytváří takovéhle jakoby paradoxy, jakože nelze mít stín stínu, či ani menšinu menšiny, a proto vlastně tenhle ten, tohohle takového menšinové definice českého národa vyplývá, že vlastně ten nemůže mít menšinu. Jo, a prostě to, co právě a vlastně tam takové je ten způsob vyloučení, a že další taková definiční věc je, že když se říká člověk do historie, že ten vlastně Mnichov ukazuje vlastně nějaký způsob, jak byl ten český národ vyloučen ze západu. 68. rok ukazuje, že byl vyloučen z východu, takže vlastně není ani západ, ani východ. A vlastně tady ten paradox toho dvojího vyloučení podle mě vede i k tomu takovému tomu, o čem taky často mluví, pocitu, že ty Češi jsou střed Evropy vlastně. Že nejsou ani, ale je to vlastně paradoxní v tom, že v Evropě jsou a nejsou. No, že právě jakoby jsou vyloučeni, no, historicky byli vyloučeni východu západu. A to mě tam potom zaujalo taková jenom douška k tomu, jak jste mluvil o tom vlastně, jak Romové ten exodus do Kanady, jak se vrátili. A že to mi přišlo, že to vlastně takový, jakoby, že pokračujete v paradoxech, jak se tímhle začlení do toho českého diskurzu. To takový ten vlastně Honza Kryša do světa vrátil se. Takže jakoby jedním z takových definičních charakteristik toho českého národa, taková ta pozitivní charakteristika je, že to jsou ti, co se vrátili z toho světa zpátky. No, co ty Honzo se vrátí, jaké tady prostě přinesou. A takovým tím stínem toho jsou takový ty Čecháci, který vlastně do toho světa moudře v úzovkách ani nevyrazili, zůstali tady. Tak to jenom, nevím, jestli k tomu něco, jestli to nějakým způsobem třeba rezonuje, nebo si to musíte něco říct. Tak já jsem pochopil, že ten dotaz směřuje hlavně na mě a dovolil bych si krátce zareagovat. Hlavně bych varoval před nějakým unáhleným a nekritickým používáním slova nomád nebo nomadismus právě v souvislosti s tím romským exodem. Já si myslím, že tam v žádném případě nešlo o nějakou reminiscenci nomádské minulosti Romů. Historická realita je taková, že nomádský způsob života českých Romů skončil v koncentračních táborech druhé světové války a ti Romové, kteří dnes žijí v Čechách, přišli ze slovenských vesnic, kde žili po staletí usedlým způsobem života. Čili myslím si, že tady je spíš třeba mluvit o nějaký singulární události, která má politický význam právě na rovině třeba mikropolitiky, ne na rovině národnostně definovaných celků. A z tohohle důvodu bych taky byl velmi opatrný v používání toho slova menšina, mluvíme-li v kontextu tisíce plošin. Když mluvíme o českém národu, český národ prošel národním obrozením a Romové na rozdíl od nás ne. A proto je pro nás vlastně tak těžký o nich mluvit, s nima komunikovat, najít tam někoho, kdo by je reprezentoval, kdo by za ně mluvil. A český národ prostě tady tvoří většinu tak, jak ji Deleuze a Guattari definujou. Je to státotvorná většina a jestli mají Češi nějaký komplex méněcennosti ve vztahu k větším národům, definují sami sebe jako malý národ, je, myslím, trochu něco jiného a Deleuze s Guattarim zavádějí ten pojem menšiny a většiny velmi přesným způsobem. Čili kdybychom měli mluvit v tom jejich slovníku, tak jestli je tady někdo menšina, nebo jestli někdo nějakým způsobem se třeba dotknul nebo přiblížil se tomu, co Deleuze a Guattari nazývají stávání se menšinovým, který je právě takový disperzní, je to rozptilování se v prostoru, není to proces emancipace, nastolování nějaký autonomie, nastolování nějaký hegemonie v určitém státním prostoru, tak to byly právě Romové v případě toho romského exodu a právě proto je pro mě aspoň tenhle fenomén nebo tahle politická událost tak fascinující a zároveň pro mě neustále znova zdrojem překvapení, jak je to vlastně na té nejenom politické rovině, ale i v rámci politologických, sociologických, politických, právně politických a právně filozofických diskuzí ignorovaný téma. Tak jo, tak já bohužel tu diskuzi musím ukončit, i když by asi bylo další spousta dotazů, ale tlačí nás čas trošku.
Takže poděkuji všem třem řečníkům a po přestávce asi tak 10minutové zhruba by začal třetí a poslední panel. A ještě mám na vás jednu prosbu, protože jsem si všimla, že přišli ještě nějací další diváci, tak bych vás poprosila tady první lavic, první řadě, je prezenční listina, tak pokud byste si tam mohli prosím zapsat. Děkuju a to je zatím ode mě všechno. Thank you.